Update je tady. Zdravím všechny, moje jméno je Jogi a já vás vítám u... Jaký Facebook? Petráčku? Ty. Petráčku Neruš, děkuju, výborně. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další po hodně dlouhý době let's play z Clash of Clans, ale z hlavního účtu, na který jsem se sám těšil jakože víc. A podíváme se rovnou i na update, který vyšel před pár dněma, takže určitě je o čem kecat a začínáme. Tak, jak jste si určitě všimli, tak teda načítací scéna plus tady zase sněží v Clashku. Máme tady teda Vánoce, už i v Clashku samozřejmě. Jak vidíte, tak tu sněží, všechno je to teda zasněžený. Já si tady vyberu kolektory a miny, protože už jsem tady nějakou chvilinku zase nebyl. Ale chodím sem častěji, než jsem chodíval ještě třeba před tím týdnem, nebo jak je to dlouho, co jsem točil. Cocko chcete? Opravdu odezva byla úplně neskutečná. Čekal jsem, že to bude něco ve stylu tož víc Royálko, je to zábavnější, ale tentokrát zase Jarax. Ne, prostě ještě myšky, ne? Ty nám taky může napsat. A teď nevím, kde jsem skončil. No, vybereme si tady ten jambox. To je příšerný, co mě dokáže rozhodit takhle. Jo, tentokrát sem chodím víc a cocko jste opravdu chtěli hrozně moc. Ta odezva byla úplně neskutečná, jak moc ho chcete. Takže budete dát cocko určitě častěž, protože opravdu nádherný to tam od vás bylo. Oho, Clash Eirama, jestli to říkám dobře, já to neumím vůbec vyslovit. Mají úžasné epizody, prostě tohle sledovat, to jsou třeba i čtvrthodinový videa, u kterých opravdu vydržím od začátku do konce, ale nás bude zajímat teda update. Ještě se podívám, tady teda jambox, tady máme Scary Pumpkin, to je zase z Halloweenu, to jsem taky netočil, tak tady máme Scary Pumpkiny z Halloweenu. Tady máme stromeček z roku 2015, tady je stromeček z roku 2014, z roku 2013 mám pocit, že jsem snad ani nehrál, nebo hrál a zničil jsem si ho. A z roku 2016 stromeček mám pouze na vedlejším účtu. Myslím si teda, že tady ho ještě nemám a to mě pěkně štve. Ne, tady ho ještě nemám. Dobře, mrkneme teda, eventy, to si děláte srandu. Teď jsem zjistil, že jsou tady eventy, Hogrider event, train Hogriders and complete the event challenge. Aha, dobře, takže Hogrideri teďka stojí, aha, mám vyhrát multiplayer bitvu, Hogrideri jsou teďka zlevněný a asi teda tři hry musím vyhrát, jakmile vyhraju tři hry, tak dostanu 30 gemů a nějaký XPčka. OK, to dělat nebudu, s tím se teďka nebudu ani zdržovat. Potom tady máme eventy, které budou, bude One Gem Collector Boost, to je dobrý, a First Day of Clashmas, pane bože. Teda ale těch eventů to je hodně zajímavá věc, potom tady máme novinky a more. Že jo, mor. Ale máme tady nějakou armádu, máme tady jakou? Ježiši Krista, já jsem updateoval před chvílí. Tak jak můžete vidět, naši bojovníčci z Clashka se změnili profilovky, aktualizovali si profilovou fotku. Tak, děláme si takový hodnocení těch fotek, jo? Jdeme třeba sem, takže Barbar vypadá agresivně, Barbar vypadá jakž takž v pohodě. Giant vypadá úplně nejvíc v pohodě, Goblinovi to tam taky sluší. Archerka, ta snad měla lepší fotku předtím. Balón, ten vypadá hodně libově, Bomber taky, Wizard jakž takž, Dragon, to ujde. Pekka taky dobrý, Baby Dragon, ten jak se tam oblizuje, to ani nevím. Miner, ten to má furt stejný, Miner asi moc nechodí na Clash Facebook. Ale spely ty to nezměnili, koukám. Minion vypadá naprosto příšerně, Hogrider taky byl lepší, Golem vypadá úžasně. Valkyrie vypadá zvláštně, tak jakože divně. Vička vypadá celkem v pohodě, ale Láva je bombastická. Láva a Golem, ty mají úžasnou profilovku, opravdu ty vědějí, jak si ji nastavit. Dost bylo ale kecání, podíváme se teda na ty novinky a jdu vlastně kecat dál, dobře. Merry Clashmas, bude vlastně sněhová sezóna se special eventama. Ne, do eventu tam už jsme byli. Tak, nový upgrade. Pro Tauru 11, mě to teda vůbec nezajímá, myslím si, že velkou většinu z vás taky ne, ale stejně to přečtu. Barbarian King a Archer Queena byli na maxu na levelu 40, teďka teda mají novej level až do 45, můžete upgradenout. Pro Tauru 11 přibyl ještě Golem level 6, Hogrider level 7, Poison level 5, Clancast level 7, Wizard Tower level 10, zdi na 12. Proč? Jakoby těch zdí bylo málo. S tím, že zdí na 12 může být maximálně 50 kusů. To je zajímavost.
A potom ostatní upgrady, updaty a takovýhle věci pro Wizard Aurka level 9 vlastně, tak ta je teďka dostupná od Townhallu 10. Poison Spell, vlastně ten jeho dosah trošku zvýšený. Vička má větší damage a větší životy. A Balon, Drak a Pekka mají zvětšenou zvýšenou útočnou rychlost, attack speed prostě. A potom je tady, na pár místech je tady snížený vlastně cena upgradeu a snížený čas u upgrade. Podíváme se třeba na Town Hall. Já si myslím, 12 dní. Já mám sakra velký pocit, že Town Hall na 10 se původně dělala 14 dní. 5 mega stála vždycky. Tohle co si nepamatuju, tady ty ceny, to už jsem opravdu pozapomněl. Tesla 5 mega to taky bylo, Castle 7 mega to taky bylo. Vypla se mi webka, proč ne? Dobře, znova. Nepoznám, u čeho se snížily ceny upgradeů. Opravdu nevidím tady nic úplně zásadního. Třeba zeď na 9 stále stojí milion, zeď na 10 stále stojí 2 miliony. Nevidím nic novýho prostě. Ale potom tady mám taky nějaký novinky samozřejmě. Já, jak můžete vidět, už tady není ani jedna hloupá zítka na levelu 7, konečně už to bylo třeba. To jsem teda doupgradeil, potom jsem si odemkl Baby Drag. Ježiši Kriste, jak to tady vypadá, bože. Baby Dragona jsem si odemknul, jak můžete vidět tady dole někde, ano, tady Baby Dragon. Achievementy se teda přesunuly takhle dolů, tohle to je pěkný, musím říct, že jo, tohle to je dobrý, my klan stejný, že jo, klan je taky stejný, social, taky stejný. Já jsem původně v minulý epizodě jsem snad řekl, že si mě můžete přidávat s čímkoliv vy chcete. Ale, přišlo mi, jako mám tady ve friends asi 100 lidí, 89 a mě to už víc nechce přijímat. Mě to prostě nechce přijímat vás jako friends. Takže asi jako už přijímat vám to hold nemůžu, omlouvám se. Náš klad je taky level 8, to už jsem říkal vlastně v Let's Play na malém účtu. A Golda má právě, že šetřím, tady upgradeu Baraxy na level 11, už tady mám teda dva, mám pocit, ano, dva, raz, dva. Tady mám ještě teda dva, ty teda dám taky na tu 11, ať mám Baby Dragona, ať se všechno... Jo, aha, tak tady je třeba training time snížený pro Baby Dragona, tak ten se teda teďka dělá 2 minuty, takže to se tam nějak, to jsme se tam nějak to přečetli. Takže Golda má šetřím na Baraxy, Elixíra má šetřím na... Blbost! Elixíra má šetřím na Baraxy a Golda má šetřím na X-Bowie. Jak vidíte, už tady mám jeden na trojce, druhý stále čeká na upgrade, nemůžu pozbírat 5 milionů goldů, protože jsem strašná lamka. Tohle to by byla ohledně těch updateů, rozhodně se podíváme na nejlepšího hráče. Doufám, že to bude mít všechno na upgradeený. A zčekneme, jak vypadají ty zdi, ty novinky a takový, tak tady ten to nemá. 6000, ty vole, 6000 pohárů, to je blázen tohle. Dobře, top hráč, podíváme se po nějakým, hele, hacker, tak ten hacker ten hackuje, tak, jo, hacker má všechno, dobře. Takže, začneme teda, tady máme Wizard Towerku na 10, která původně neměla hořišek celý bílej, ale teďka je to teda už taková věžička. Zdi na level 12 vypadají naprosto příšerně, možná ale furt lepší než ty 11, všechno je to strašný. Mají 8500 hitpointů a zdi mají 7000 hitpointů, teda zdi, pane bože, zdi na 11, takže jako ten skok je tam celkem velký. Klanká si level 7, to je taky úplně příšerný, to vypadá hrozně. X-Valley level 5, mám pocit, že ty už určitě byly, Boom Towerku známe. King level 45, tam se taky asi nic jako úplně viditelného nezměnilo a Queenka, kde máme Queenu, jako takhle úplně na první pohled nevidím nic nového, ale tady má profilovku pěknou. Tak, to by bylo asi, tady máme vánoční stromeček 2016, aspoň se na ně podíváme. Lidi, to je hrůza. Co to je za strom, prostě přes to dali nějakou oranžovou obdélníkovou kravinu, proč? Zbytečný. Každopádně je tady jedna věc, kterou nechci porušit, jak vy víte, tak z Let's Playu Clash of Clans, teda z hlavního účtu, tak vždycky na konci videa řeknu, nebo v půlce videa, to je jedno kdy, ať mi napíšete si, jakou armádu má mít útok, já tady mám bohužel už tohle, takže s tím si zautočíme a zbavím se toho. Ale budu muset jít armádu, kterou jste mi vy napsali a olajkovali vlastně ten nejlajkovanější komentář, tak takovou armádu půjdu. Abych řekl pravdu, já už vůbec nevím, co to bylo. Podíváme se na to, mám pocit, že to bylo full peka. To bylo určitě full peka, ale podívám se ještě na to. Tak koho vezmem tuhle tu bejsku, tak přece nejsem trapák, ale já na první pohled nepoznávám, s čím budu hrát, to je hodně velký problém. Tohle je teda takový Queen Walk. Půjdeme teda asi takhle ze spoda. Půjdeme ze spoda tady Queen Walkem, že Queena, healerka, dáme tam zatím jenom jednu, uvidíme, jak to bude stačit. Takže jedna nestačí, dáme dvě healerky, ty už to healujou úplně v pohodě, hlavně když se tady zbavíme tohohle kanónu.
tak už se to bude healovat pěkně, protože Xbox neudělá zas takový bordel tý kvíně tam. Jo, aha, ještě Archer Tower tady do toho bije, já jsem si říkal. Tak ale na Queenu půjde ability, velmi brzo. Tak, radši teďka. Tak, Vizard Tower je dole. A já pošlu Wallbreakery, no kavatě, co je všechno zaměřený na Queenu. Doufám, že to vystačí, ano, o, krásně jsem si to otevřel, krásně. Pošleme čtvrtou healerku, tady už jde opravdu o hodně. A dáme teda Barbarian Kinga, dáme Valkyrie na jedničce bohužel a dáme Hogridery a Wizardy asi taky, že jo. No prostě naházím to tam úplně všechno, jak to tady vidím. S tím, že dám tady brzo, velmi brzo heal spell a velmi brzo i tady rage spell. Ten dám tady na tyhle Wizardy. By the way, Wizardy na level 6 byly, to už je zase dva ability zpátky. Ale Wizardy level 6 byly přesunutý na Town Hall 9, což je naprosto úžasná věc. Jako pokud máte Town Hall 9, upgradeujte, vyplácí se to. Hrozný slovíčko, vyplácí se to prostě, jo. Valkyrie stále postupují, máme tady ještě hodně Hogriderů, tohle to jsou jasný tři hvězdy. Bohužel jsem taková noobka, že jsem to málem prohrál tady, ale dobře, já jsem spíš na to Royalko, tam jsem tedy ale taky noob, takže co řeším. Dáme tady abilitku Barbarian Kingovi, tam si tady vezme prostředek s tím, že tamhle posledních pár defenzí jde dolů, poslední defenz je teda dole, takže už se nám tady ty trupy roztahávají po celý base. A já si jdu mezi tím najít teda, nebo mezi tím já to nechám takhle dojít a podíváme se, s jakou armádou půjdeme a kdo napsal ten komentář a na jakou bázu se mám jít podívat. Takže uvidíme. 93%, tohle je. Podívejte se, jak to má debilně rozmístěný, ještě že já tady mám ty archerky svinský. Jako oni tam teda nic neudělají, jo, ale asi jo, nebo udělají. Tenhle, hele, ale jo, oni mi tady zachránili půl minutu. Možná mi to zachránilo celý etek tohle. Tak jo, 100% paráda. Hodně jsem si ušetřil čas a jdu se teda podívat, sám ještě moc teda nevím, ani jméno si nepamatuju, ale jdem se teda podívat, s jakou armádou máme jít a kdo napsal tenhle ten koment. A nebo byla full packa minule? Asi byla full packa minule, já nevím, já se jdu podívat radši. Tak, máme tady vítěze, byl to teda Havros 54, nebo jak se jmenoval, teď se omlouvám, pokud jsem to řekl blbě. A mám si natrénovat dvě lávy, ježiš, co já tady zase trénuju, dobrý, nic, naštěstí jenom archerka tady je. Spely neřek, pojedeme bez spelu, ať je to zajímavější, ať taky ušetřím gemy, že jo. Máme jít dvě lávy, pět balónů a doplnit Wizardam. Jelikož tady mám tři zbylý místa, tak bych do toho mohl dát. Dám do toho archerky. Tak, za 40 gemů to teda na trénu nevadí. Slíbil jsem to, že takhle půjdu, takže jdeme teda na to a uvidíme. S tímhle dokážu teda udělat, jako bez spelů to bude teda fakt výzva, to teda jako, já jsem hlavně strašný noob teďka. Najdeme si někoho, kdo upgradeuje air defense, ať to máme jedno, nebo mám jít o tam 0.8. Já jdu na tam 0.8 a ještě to prohraju, to bude sranda. Jo, to bude sranda, dobře. Tak jo, pošleme Kinga Queenu, ať to tady vyčistěj. Za to pár Wizardů, takhle do kolečka. Myslím si, že to bude vyčištěný moc pěkně, s tím, že tady King se vrhá, dobře, ježiš, giant bomba. Queena tady bije do Barbarian Kinga cizího. Toho asi nemá moc v lásce, dobře, takže tady dáme abilitku a jdeme teda ten air útok. Jak jsem říkal, jdu bez spelu, takže tady vůbec nebudu nic, ježiši Kriste, to vypadá tak nebezpečně, ty Wizardi tam. Oh, ježiš, těch je tam tolik. Ježiši Kriste, teď taková giant bomba. Ježiši Kriste, šup, pojďte, zničte to. Ještě, že se všechno zaměřilo na tu lávu, na ty lávy dvě. Jako tohle z toho, upřímně tohle vypadá na tři hvězdy. Ježiš, nevypadá to na tři hvězdy. Lávy se rozprskly a přežil tady Wizardi jsou pryč, no já nedám snad ani. Ještě, že ta Queena tam je. Pojď, Queeno, já jinak budu muset použít spell. No to si děláte srandu, že jsem to až takhle pokazil. Dobře, máme dvě hvězdy teda, to je strašný, ty archerky už nechám bejt. A jdu si asi tamhle se jdu vybrečet do kouta, nebo si jdu zase skočit na postel, já nevím, co už mám dělat, ale prostě takový trapák teda, musím zase začít hrát aktivně cocko, protože fakt mi to nejde a je to na mě vidět. Každopádně, tohle by bylo teda z tohohle videa všechno, já vám děkuju, že jste ho dokoukali, doufám, že jste ho dokoukali až do konce, bez přetáčení. Ne, fakt, doufám, že jste ho dokoukali dokonce až bez...
Doufám, že jste ho dokoukali dokonce i bez přetáčení a já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a čus.